Krásný den, velí posluchači, můj dnešní host je známý herec s dobrým srdcem. Nedávno sedl za volant autobusu a jel na ukrajinské hranice pro maminky s dětmi a to hned dvakrát. Nejen o tom budeme mluvit s Ivanem Vyskočilem. Vítám tě, hezký den. Dobrý den, já tě taky vítám a samozřejmě taky posluchače. Hostem Českého rozhlasu je herec Ivan Vyskočil. Četla jsem, Ivane, že máš rád filmy, Herce Bruce Willise, jak jsi přijal zprávu o tom, že už tvůj oblíbený herec další film nepřidá, ukončil svou kariéru? No, tu zprávu jsem teď přijal s pohnutím, protože jsi mě ji právě řekla. Hmm. Já jsem to nevěděl, protože já teda se moc o takový ty drby nezajímám, no ale to je mi líto, protože já jsem, já jsem zrovna Bruce Willise měl rád. Tak můžeš ho mít pořád rád. Čím si ti získal? No, protože on hraje takový ty správný chlapy. A on prostě taky se nestydí, za to, že je úplně plešatý, <laughs> nedal si implantovat nějaký kouřívu. A prostě tak se mě líbí. No A tuhle jsem ho viděl, protože se rád dívám na přátelé. To mě přijde velmi vtipný. A tuhle jsem ho viděl, jak tam hraje Tatínka jednoho, no, a, a byl. Byl to, byl to Bruce Willis stejný jako vždy, ovšem mladej. Bruce Willis trpí nemocí s názvem afázie, porucha řeči, která ovlivňuje jak samotnou schopnost mluvit, tak mnohdy i porozumět tomu, co mu někdo říká. Věděl jsi o této nemoci, že existuje? O téhle nemoci jsem teda opravdu neslyšel, zní mě to jako název nějaký orientální země, ale já mnohdy taky mám velký velký jako potíže porozumět s tím, co mě někdo říká. <laughs> protože no dokonce i při takových zprávách si říkám, to snad není pravda. Ale to určitě není následek té nemoci. <laughs> ne, ne, ne. ne. Jak ty sám se udržuješ v kondici? Já teda teď se zrovna v kondici moc neudržuju, protože já jsem podstoupil operaci očí, pak jsem pak jsem teď měl takový různý potíže, které zrovna tady nebudu jmenovat, byly to velmi nedůstojné potíže. A uh, myslím, musím zase, na mě paní doktorka dokonce zakázala, abych teď jako, jako po té operaci očině cvičil, abych zvedal něco těžkého. Takže... Ty jsi se potýkal se zeleným základem, jestli to mohu ano, prozradit. Zelený zákl. Šedý zákal je běžnější a ještě... zelený se snad nedá ani operovat. Uh, jsou druhý, který se dá operovat a na ten můj se nedá. Hmm. Ale uh, já mám ještě přesto šedý základ, tak ten mě teď operovali a začal jsem zase vidět. Hmm. Ale hásle. jenom na jednou oko, bohužel. Ty jsi i před pár lety e, si nechal postupně vyměnit oba kyčelní klouby. Ano, ano. Připomíná ano, ano. ti to dnes něco, nebo jsou jakoby tvoje? Jsou úplně jako by moje, jenom při příliš citlivých branách se ozvou. Jakože zapípají a všichni se diví, co nesou za pistoli a říkám, ne, ne, mám železní nohy. <laughs> a musíš na tom mít nějaké potvrzení? Nebo ti to věří? Ne, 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 věřej mi to. Ty jsi dokonce nechtěl celkovou anestezii ty jsi měl jenom, jako byl jsi při smyslech, to jsi chtěl vědět, co se s tebou děje, chtěl ne, jsi být pod ne. kontrolou. já Na, jsem naopak chtěl celkovou anestezi, Aha. protože mě říkali, to uslyšíš všechno, co s tebou dělají. A já jsem tam přišel a byla tam taková paní doktorka, anestezioložka, taková malá, zrzavá, vypadala trošku jako vodníka, já povídám, e. paní doktorko, já bych. Vymlčte! Řekla. já jsem srazil paty, mlčel jsem a musím říct, že teda bylo to, já jsem vůbec necítil, že mě píchlo do páteře. Bylo to absolutně bezvadný, akorát jsem slyšel ty doktory, jak říkají, podej mi tu pilku, dej mi to kladivo, co děláš v sobotu. <laughs> Ale bylo mi výborně, báječně, a, a jsem rád, že jsem teda nepodstoupil tu celkovou, protože bohužel někdy ta celková má nějaký také ještě vedle účinky, že jo, Pepi Klaufer se ještě hmm. dosud neprobudil a Habka s tím měl velký problémy. Hostem Českého rozhlasu je herec Ivan Vyskočil. Posloucháte Český rozhlas, jehož hostem je herec Ivan Vyskočil, který se nedávno vydal autobusem na ukrajinské hranice a přivezl maminky s dětmi. Kdyby ti někdo před rokem řekl, že ještě uplatníš své řidičské oprávnění a to tímto způsobem, že budeš zachraňovat životy, co bys mu na to řekl? No, zaprvé bych mu nevěřil, že, že se něco takového stane, ale... Já zas jsem tam jen, jenom jako záložní řidič. Já už jsem přece jenom starý na to, abych vozil lidi. I když jsem ten profesák měl, ale už jsem. Už nemám hrdinové, byli hlavně ty šoféři, co zatím seděli 630 hodin. To bylo, to bylo jako, protože jsme, oni nás nějak nadirigovali přes Maďarsko a byla to hrozná cesta. No ale zpátky to, to už jsme jako věděli, kudy kam a jeli jsme. Trošku jsme zabloudili, takže jsme se trefili do Budapešti místo, aby jsme ji objeli, ale no mm, zajímavý to bylo. Co to s tebou udělalo, když jsi tam přijel na ty hranice? Co ehm, jsi tam viděl? Co tě překvapilo? Já bych strašně nerad o tom mluvil, protože zaprvé e, mě překvapilo, že největší potíže dělali ty ukrajinští celníci který tam drželi ty lidi strašně dlouho. My jsme od půl pátý ráno tam čekali a odjížděli jsme ve dvě, než prostě oni je propustili a um, není to tam úplně čistý. Ta cesta se opakovala? Byli jste tam dvakrát? Po druhý jsme jeli, to jsme jeli na slovenské hranice a to už nějaký, nějaká organizace z Moravy měla ty lidi schromážděný na slovenské straně a takže ty už jenom prostě opravdu jako nastoupili, jeli jsme zpátky a postupně jsme je vysazovali. Takže to čekání se výrazně zkrátilo. Nebylo no, no. to celé dopoledne, až do odpoledne. No, bylo to celý den. <laughs> od, od čtyř od rána až dlouho do noci. Promýšleli jste tu cestu, nebo jak dlouho jste ji promýšleli? Já jsem, to já jsem jako na tomhle, já jsem neměl žádnou zásluhu nebo prostě činnost, protože poprvé nás dirigoval středočeský kraj, paní Hejtmanka, a po oni jeli z Liberce, protože to, to je Basline, který to organizoval, ty jsou, to je východočeský kraj, že jo, a no, to ty řidiči sami věděli, jak mají. je. Hlavně to byl ten uh, autobus bílejch tygrů, který na to dali ten autobus. Tamu za ten už jsem si teda neset, protože to je příšerně veliký. Kdy jsi vlastně a proč hlavně jsi sdělal řidičský oprávnění na autobus? No, já jsem takhle, já jsem při různých filmováních, protože opravdu teda mám za sebou hodně filmů a hodně rolí, přestože mi nějaký pán, tuhle nějaký pan Tomáš Vodvářka psal, že herecká šmíra Ivan vyskočil. <laughs> no, tak. Asi bych asi, asi neměl pravdu, když přece jenom jsem, mám za sebou téměř 70 filmů, ale to je jedno. No, takže jsem měl řidičák na nákladě, protože jsem s tím točil, jezdil jsem se vším možným, včetně tanku, ale když můj syn začal pracovat právě v tom baslineu a vlastně sedí v té správní radě, tak občas potřeboval, abych převez autobus. No tak jsem si jenom rozšířil ten řidičák, že jo? Já jsem si myslela, jestli si třeba, když jste měli zájezdová představení, jestli si nevozil, nevozil herecký soubor. Ne, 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 ne. ne. Zájezdové představení se zaplať pambu neodhrávají v autobuse. To, to stačí menší auto. Říká herec Ivan Vyskočil, náš dnešní host. Ivan Vyskočil je herec a právě teď host Českého rozhlasu. My jsme v minulém vstupu mluvili o té cestě na ukrajinské hranice, odkud si přivezl maminky s dětmi nebylo to ostatně poprvé, kdy jsi se někoho ujal. Vzpomeňme třeba na tvoji, teď nevím, v pořadí čtvrtou ženu Anife, čtvrtá byla. Ja, ano, čtvrtá. E, tak ty jsi adoptoval, ty jsi adoptoval jejího syna a staral se si i o její mladší, mladší sestru. Máš to zkrátka v sobě? To já nevím. Já nevím, no tak, tak já si myslím, Alex, že to znáš. Ono to přijde samo sebou. Ono ti vlastně s tím způsobem nic jiného nezbyde. Prostě to tak přijde, no tak to tak bereš, no. Jaký máš vztah se svým adoptovaným synem? Já mám spíš daleko lepší vztah s tou sestrou, mm -hmm. protože můj tedy adoptovaný syn, sice jsem na něho platil alimenty a všechno, ale, ale a říká mě do dneška táto, ale ten moc jako se neukazuje, nebo prostě jako nekomunikuje ani vlastně víceméně ani s Anife. Zatímco ta, ta Sherry, která teda, tak tak se zastaví, jak měle mě vidí, tak Enište, což je tedy turecky strejdo, tak se ke mně hrne a, a píše mi moc hezký SMS, protože jsem mi párkrát napsal, tak a píše takový, že to jdeme za srdce. Hmm. Adoptovaný syn se jmenuje Harry. Harry. Harry, Harry. tě udělal ale i dědečkem dokonce. Udělal ano, jsi, ano, udělal, udělal mě Udělal jsi vnučku? Udělal mě dědečkem, takže mám to je moje vlastně sedmá sedma nebo osmá vnučka Ty bys to měl vědět, já, já v tom, ne? Já. já v tom mám trošku nepořádek. <laughs> ono je jich hodně. A všechny tedy od dětí mých pravých. Jako. Mm -hmm. e hraje nebo bude hrát některé z tvých dětí? Je tam něco z tebe nebo vnuček či vnoučat? No, jedna moje vnučka, Vaneska, ta je od mého nejstaršího syna Janka, tak ta je, ta baletí a strašně baletí, strašně krásně, což by mohlo být, protože moje babička z tatínkovy strany, to byla baletka v německém divadle. A dokonce se vypráví taková historka, že tatínka měla za svobodná a že ji ho udělal slavný herec, teda slavný zpěvák Pavel Ludikar. Zajímavé je, že on se, to byl pseudonym, on se jmenoval Vyskočil. Pavel Vyskočil. Ale nevím, co je na tom pravdy možná. Protože babička nežije, táta nežije, oni se rozvedli, že? Takže jako možná, že to patří jenom k takový rodinný, rodinná sága. A čert ví, co je na tom pravdy, ale Maleska teda baletí úžasně, krásně, strašně jí to sluší, je moc hezoučká holčička. Asi hlídací dědeček. Jo, já jsem rád, když přijdou, samozřejmě jsem rád, když přijdou. A, Asi pak taky rád, když odejdou. Když je jich hodně, tak jsem rád, když odejdou. A ano, přiznám to bez mučení. Říkám, říkám, s láskou samozřejmě, to ty už si ty parchanty ať tě Až tak to? Ano. Ty jsi někde uváděl, že jsi komediant od narození de facto. Možná mě poupravíš? Takhle. Často se mě lidi ptají, jako jak já jsem se k tomu dostal a já říkám, pane režisér a maminka mají vždycky pravdu. A maminka říkala, ty furt děláš po těch učitelích ksichty a vopičíš se po nich a děláš furt nějaký opičky, máš s tím jenom problémy a ty skončíš u komediantů. Tak měla pravdu. Skončil jsem u komediantů. Tak se taky stalo. Naším hostem je herec Ivan Vyskočil. Posloucháte Alex a host a v něm Ivan Vyskočil, herec a také jeden ze zakladatelů herecké asociace. Mezi jejíž společenské aktivity patří udílení Centálie či cen Františka Filipovského. Sleduješ fungování herecké asociace? Jsi s ním spokojen? Já se přiznám, že teď už moc ne. Jak to? si no, spolu zakládal? Ono se, to, ono se to dostalo trošku někam jinam, než jsem si já myslel a než me, jsme, předpokládali. A s cenou Františka Filipovského celkem tam nemám vůbec nic společného, ale řeknu ti takovou pozoruhodnou věc. Myslím si o své bývalé, bývalý manželce Ivaně Anderloví, že je opravdu výborná herečka a vynikajícně dabovala. Potom, co dostala cenu Františka Filipovského, už nedabuje, byla oceněna, a... byla oceněna a tím já nevím, jestli to je závist nebo co, nebo nebo prostě už tam nezdravila úrbiček, už nedabuje. To tady asi nevím, a ty hraješ stále, můžeme tě někde vidět? E, já teda ještě, pokud se nabrodojí, vrací tři mušketýři nebo Angelika, a taky se s tím jezdí teda do Brna, do Bobby centra, tak tam pořád ještě hraju. A divadlo jako takové, či seriály, filmy, točíš něco, chceš, či nechceš? Točil jsem v té ulici, tam to nějak tu rodinu celou tak vypsali, takže tam jsem jako skončil. Teď točím takových pár dnů u Tomáše Magnuska, který dělá takový seriál o škole. A to je taková práce, že trošku trošku mě z toho stávají vlastně hrůzou na hlavě, ne, že by to bylo špatný, ale... Chtěla jsem říct, jaké, ale... Ale, ale to má, jo, jaký asi, to je pravda, no a ten těch pár kluků, co tam mám, tak mě vstanou, protože Tomáš má takovou krásnou, jako, e, e, prosím mě, v sobotu máš čas, jo, což zavolá třeba ve čtvrtek, v sobotu máš čas, tak točíš, kam, a co? No, to, to ti tady řeknou, no, a to, to trošku je na moje síly. To já se přijdeš sice... na plac a tam dostaneš teprve text? No, já se naučím text okamžitě, jo, mně to nevadí, okamžitě ho zase zapomenu hned po tom natáčení, ale, ale je to takový, já nevím, co bylo předtím a co bude potom, a to přece jenom herec by měl vědět. Seriál o škole, má už nějaký název? To nevím. A co tam hraješ? Ředitele školy. A ředitele. je to kladná postava nebo je to záporák? A, asi to je kladná postava, <laughs> a protože pak se začnu starat o svoji nemocnou manželku, kterou hraje Dana Sislova a nastoupí nový ředitel místo mě a to je teda sekáč. A máš něco společného ty s tou postavou? Trochu tam vidím taková ta starost o své blízké. Asi. Říkáš, že se budeš starat o svoji manželku, tak... O jednu ze svých manželek, ano, jedna z mých manželek si zlomila kotník, takže uh, ji si teď budu brát k sobě, abych se o ní nějak trošku staral. Hmm. Ty jsi hrál v desítkách uh, filmů. Spočítal bys si v kolika, aspoň na ty desítky? Uh, i tuhle mě to moje, moje partnerka, která je o hodně mladší a pracuje lehce s internetem a takovýma věcmi, do kterých já koukám jako husaro flašky a vůbec tomu nerozumím, tak spočítala, že to bylo skoro 70 filmů. No a ona vždycky říkala, no podívej, tady v tom taky hraješ. Já říkám, no, cože? Já si to vůbec nepamatuju. A to není tím, že, by, že bych byl sklerotický, ale. Někdy ty názvy a to a pak aha, no jo, jo, ano, tam jsem tohle dělal, to. Herec Ivan Vyskočil je stále naším dnešním hostem. Ve vysílání Českého hrozlasu je stále herec Ivan Vyskočil. Mně napadlo, jak jsi zmiňoval v tom předchozím vstupu, že na některé filmy si ani nepamatuješ. Takže stane se ti někdy, že máš puštěnou televizi, běží tam nějaký film, teď ty se tam objevíš a překvapí tě, že tam jsi. Ano, překvapí mě to. No, někdy mě to překvapí a si říkám, no jo, je to zvláštní. Ale říkám, že se mě často lidi ptá, jako jak, jak ti je, když se díváš na ty filmy, když byl mladý, A mně to připadá, jako když tam je cizí člověk. Jako to už prostě nějak nejsem já. A, tak. a, a tuhle moje partnerka řekla takovou, tak jsem zvyklý na ty urážky a ponižování od těch mladých. A říkala, já se na tyhle historické filmy dívám. Historické. <laughs> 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 a partnerce se, by se slíbil jako mladý? To já. Nevím. Tmavou vlasí? Neříkala ne, nic o tom? To já nevím, ale uh, často se mi stane, že se uh, ke mně přijde taková paní korpulentní, těla. a říká vy jste byl tak hezký a povídám, no tak to vám děkuju. To jste mě udělala radost. Já vás tak milovala. jsem říkal, no, že jste tenkrát nepřišla, škoda. <těk> Ty jsi i napsal jednu hru, divadelní hru, která se stále, stále hraje. Ano, hraje se na zájezdech, jmenuje se to příběh jednoho hradu a často občas se stalo, že si rodiče myslí, že to je jako pohádka pro děti, tak to není. Naopak jedna jedna moje kamarádka, která se na to šla s rozkoší podívat a smála se a říká, to je ale hodně košilatý, ale nepoužívají se tam vulgární slova, ale je to takový, takový vztah mezi ženskou, ženským, ženskou a chlapem a, a, hodně se tam řeší ty vztahy, takové drzej sluha, který prostě řeší ty vztahy mezi ženou a říká, já si pořídím novou ženu, říká pánu, a říká, Ježíš Maria, co s ní zas budeme dělat? to už nemáte těch ženských dost, zase bude mít hubu nevymákanou a tak dále, a tak dále. A pán říká, ne, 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 tentokrát si vyberu dobře. A on říká, to byste musel si vzít deset ženských a složit z ní jednu dobrou. No. A... a, neinspiroval se tak trochu ve svém životě? Ano, samozřejmě, že jsem se inspiroval ve svém životě, protože, protože s těma ženama mám hodně zkušeností a do dneška jsem je nepochopil. No a to už máš, jak sám říkáš, čtyři manželství za sebou a teď je to tady partnerka. Ty jsi často označován jako milovník žen. Souhlasíš s tím označením nebo proti němu protestuješ? Já nevím, co je pod tím myšleno jako milovník žen, ale já mám ženský rád. Mně se hrozně líbí. A když už teda u toho jsme, tak proti mě tady sedí Alex, to je taky pěkná ženská. Sakra pěkná ženská. Já se za chvilku začnu červenat a budu vypadat přesně jak ten tvůj svat. Takže prosím, pojďme k něčemu dalšímu. Ty jsi, e, jsi stále ještě v divadle, ty jsi zmiňoval jen muzikály, ale hraješ i divadlo. Ne, depak, já jsem už důchodec, jak říká můj syn, duchodec. Já myslela, že herci to mají na doživotí. A ano, ty to tak nemáš. Mm, tak samozřejmě můžu pořád ještě hrát. A rád se do něčeho pustím, ale už bych nezvlád, nebo ne nezvlád, ale já bych to nechtěl, jako jsem hrál 30 představení do měsíce. To už ne, to, já, to už prostě nechci. Mě těší, když je to tak dvakrát, třikrát do měsíce, to úplně stačí. I, i jako takový, že bych jako musel každý den natáčet růžovou zahradu, tak asi taky by, by, by to nebylo pro mě už. Ale kdyby se objevila nějaká zajímavá role, třeba filmová, tak by se nebránil? Ale já bych se nebránil celkem žádný roli, že jo? protože vždycky je to příjemný, člověk přijde zas mezi lidi a mezi kolegy a tak, ale, ale zatím nepřichází žádná a já se o to nějak nervu. Ale co, jak jsem, jak jsem říkal, ty jako s těma dětma s tím jako staráním se o ně, tak když to přijde, tak co člověk má dělat. Tak to tady bude. Ivan Vyskočil je naším dnešním hostem. A já si dál povídám s hercem Ivanem Vyskočilem, který mi teď před malou chvíli prozradil, že rád vaří a peče. Ano, já doma vařím já. Jenom ty? Ano, doma vařím já, ale víš, co je zvláštní, já ti neumím řízek. Já řízek neudělám. Řízky dělá výborně, moje partnerka ta dělá úžasné řízky, e, promiň, maminko, ale dělá lepší než moje maminka. <laughs> A nikdy se od partnerky neodkoukal? Co se ti na tom tak nedaří? Mně se na tom nedaří to, že buď je ten řízek spálený, nebo je tuhej, a nebo je syrový. Prostě já ho, já to netrefím. Já to prostě netrefím. Co nejraději vaříš? No já rád vařím pomáčky a šunka fleky a, a taky rád peču bábovku. No, to, protože a třeba to... by jsi zvládl i svíčkovou? Co svíčkovou? No normálně svíčkovou já dělám výbornou. Partnerka, velké no, to, chce, to chce, můj syn vždycky, abych mu dělal svíčkovou a rajskou omáčku a koprovku a, a houbovou. No, nemůžu o tom mluvit, já přibírám hned dvě kila, <těk> o tom mluvíš. a takhle se zvat někdy celou svou velkou rozvětenou rodinu i s vnoučaty a uvařit jim? To už bych teď. To, vízva? to bych nedělal, protože já jsem se zúčastnil pořadu prostřeno a ten dům potom vypadal, jako kdyby tam vybuchla bomba prostě. To, to je moc, to je moc, to je moc z toho najednou. Po vaření, po pečení zůstává spousta špinového prádla, pardon, nádobí. <laughs> Uklidíš si? Já, to dělá partner. Já se snažím samozřejmě si průběžně při tom uklízet a něco uklidím. Někdy nesmím spěchat. Jak, jak jsem ve spěchu, tak po sobě zanechám prostě velký čurbes. A tak to moje romana to občas teda jako uklidí. Ale... A má, máš třeba nějaký speciální zlepšovák nějakého receptu, o který by se podělil s našimi posluchači? Mám. No. Mám. Když dělám palačinky, tak e, mě moje maminka řekla, že do toho, do toho těsta na ty palačinky mám dát aspoň dvě lžíce rozpuštěného másla, ale to by aspoň tak bylo obvyklý. Ale druhá moje kamarádka tam mě řekla, že tam brám, mám vrazit panáka Meruňkovice, protože on je maďarka. Tak Výborní. panáka Meruňkovice radí náš dnešní host a tím byl herec Ivan Vyskočil. Moc za to děkuju a ať se ti daří. Já se taky loučím a děkuju za pozvání. Alex a host.